Od nepaměti se lidé snažili vynalézat a usnadnit si tak namáhavý život. Doprava nákladů byla prací jednou z nejnamáhavějších. Geniálním vynálezem se stalo kolo. Na něm se ale vývoj rozdělil. A tak zatímco kolo je dnes modernizované až moc, kolečko zůstalo téměř při starém. V době, kdy se mechanizuje nejen kolo, ale kdeco, nenastal snad už čas mechanizovat také kolečko? Zkoušeli to před námi už jiní. A patentů je možná právě tak na jedno plně naložené kolečko. Nicméně všechny se stejným výsledkem. Praktický dopad rovnající se nule. Teprve Bravo přináší prakticky použitelné řešení. Motorizované tůčko, zkráceně motůčko, definitivně ruší dřinu s tímto nářadím spojenou. Motůčko pohání stejnosměrný derivační elektromotor uložený v ose kola. Odpadají tak jakékoliv nešikovné převody. Zdrojem energie je 12V bleskově vyjímatelný akumulátor a ovládání je velmi jednoduché, v rukojeti. Výkon motoru se automaticky přizpůsobuje charakteru terénu a zátěže. Při volnoběžce můžete motor libovolně bez odporu předbíhat. Při rekuperaci vyrábíte proud a dodáváte je zpět do akumulátoru. Prodloužíte tak dobu mezi jednotlivými nabitími a rekuperace vás při jízdě z kopce spolehlivě přibrzďuje. Výkon motůčka je vysoký. Do zvětšené korby naložíte až 150 kg písku nebo 3 50kg pytle s cementem. S touto zátěží motůčko lehce zvládne náročný terén, klasickou opičí dráhu i rozbahněnou realitu. To jede samo. Na jedno nabití se zátěží 75 kg projede motůčko tuto dráhu asi 90krát při poloze volnoběžka a asi 110krát při poloze rekuperace. Se zátěží 75 kg je maximální dostupnost motůčka 35 stupňů, maximální překážka 8 cm a to vše bez menšího strkání či tlačení pracovníka. Motůčko je stejně dlouhé jako klasická kolečka a při práci ve stísněných prostorách nevytváří žádné další nároky. Couvání, otáčení na místě a vyklápění jsou bez problémů možné. Mnozí by se u jednoho vynálezu zastavili, ale my nikoli. Což není možné zlepšit samotný princip kolečka? Motůčko duotrák má výhodu v příznivějších silových a momentových poměrech. A tak po stejné opičí dráze jedete s duotrakem s užitečnou zátěží 120 kg oproti 75 kg s motůčkem monotrakem. Elektrická výbava a ovládání obou typů jsou totožné. A propo, málo bychom zapomněli. I když byla práce s motůčky špásem, zábavou a hrou, sluší se na závěr pěkně pozednicku nebo zahrádkářsku umít. Žádný strach, motůčkům stříkající voda pranic nevadí.